Nové Lego Friends. V městečku Heart Lake vyrážejí Olivia a Nicole na víkend s karavanem. Odjezd! Stephanie se k nám přidá. Až dorazíme do kempu, vybalíme a postavíme piknikový stůl. Je čas si trochu užít. Půjdeme na kolo, surfovat a dívat se na televizi. Nakonec si kamarádky vychutnají grilování při západu slunce. Tohle je náš nejlepší výlet. Nová sada Lego Friends. Více se dozvíš na Lego webu.